se nacházíme v autobuse, kde probíhá prostě strašně nyní. A prostě a hlavně nevycházejte a nevcházejte. To je jedno, my jsme v Německu oblikovat. To se říká grupáč, to je grupáč v praxi. Já nechci pít, já si Dobře, to je zatáčka, nechávej pořád zatáčka v praxi. Zachovejte klid. Zachovejte klid, až všichni se zpáste. Ale budeme se naklánět, protože si to jde do praxi. Ale žene, to můžeš pokračovat v reportáži. Rváme za nás. Můžeš nám tomu něco i povědět a zabrat tam Enďáka. Máme dole. Drž mi všechno.